Zdravím všechny dalšího rybářského videa rybářského kanálu Jdeme na ryby a dneska tady na chvilku a podvečer, co se splete na řece. Jo, takže dám ty granule. Těma pokrmím. Tady málo vody, do metru vody. Ale tam zabijeme. Nahodil jsem a pokrmil a už je tam rybka. Solidní. Vypadá to na tlouštíka. Vypadá to na solidního tlouštíka. Takový pěkný tlouštík. No, pěkně to spapnul. Takže musíme vzít pán, protože ten tousták, no, pěkně to pěkně to ten opičák spapal. No, takže takový. Hopla! A je v čudu. No, jenom jsem tam hodil ty granulky. Ale jenom jsem tam prohodil ty granulky, jo, a okamžitě záběr, jo. Takže oni hned, jak něco padá do té vody, okamžitě potom jdou. No, takže mám tam plavačku, 18 vlasec a bez navazca, protože jsou tu větší rybky. No, kapřík, takže ta 15 navazec by tady byl asi málo. No, a vůbec to těm tloušťákům nevadí. No. Přitom oni jsou hodně opatrní a dobře vidí. No, takže nesklamal tloušťák, jo. Tousták, 20 vteřin do mikrovlnky, trošku perníkové, ale trošku, jo, prostě jenom to tak posypat, popepřit, jo, a je to ideální nástraha. No, to prostě vezme všechno, jo, a nepustí. No, takže je tam tady kousek od břehu. Je trošičku taková klidnější voda. No, na polo těžko. A tady je trošku taková klidnější voda. A oni jezdí tady kolem té trávy. Takže uvidí se, co se povede všecko. Tloušti, no, klasika. Možná se povede nějaký perlín, plotice. Cejn, možná kapřík, karas, jo. Kdo ví? No, prostě tady moc na výběr není, proudnici tady nejsou, i když se sadí, tak nejsou, všecko vyžerou ti morčáci a kormoráni, takže vlastně se sadí tak, aby se ptactvo nakrmilo.
Takže uvidíme, jak to půjde dál. Jo, obyčejné granulky na vykrm brojlerů, celesko, melasa a jedou. Žádné velké opičárny, ať se to tam něco lízne. Jo? Cink, cink, Ivane. Cyklostezka, to je požehnání z nebes. Jo, když si tu nechodila ani noha, a teď tu chodí prostě průvody, prvomájové průvody, masakr. Jo, všude je to dál od toho auta, ale stejně všude jsou cyklostezky, takže mi to úplně jedno, kde to zapíchnu. Teď je zkusíme, uvidíme. Mám na večer to utichne, ten ruch, a ty davy půjdou na zprávy, doufám, nebo chlastat do hospody. Do hodinky možná už bude těch lidí méně. Jak se říká, není třeba klesat na mysli, jo, ono vždycky může prostě i z takové obyčejné návštěvy, jo, narychlo, bez přípravy, si odskočit prostě někam, že ryby jsou všude, jo, ryby jsou všude. A tady vidím na své propálené místo, nikdo tam není, jezdil jsem tady kolem a, jo, a neviděl jsem tady nikoho za celou dobu, nikoho jsem neviděl, že by na tom mojem propáleném místě někdo chytal. Takže není třeba se bát, jo, není třeba mít obavy, jo, prostě to jsou místa, které moc lidi netáhnou, jo, rybáře. Navíc na plavačku, nebo jen tak někdo na té řece tady jako nechytá, neumí chytat. No, jednoduše je to na stojáku, prostě hop to tam a čučet, čekat. Jo, na pipáka. Berlínek. Nechám skapat. No, máš mokrou ruku a můžeš vzít rybku bez problému. No, to je takový pěkný perlínek. No, to je taková šoulačka, takže to zkusím tady. Hele, žížalu. Našel jsem pěknou žížalku. Co, chcou žížalku, nechcou. Šílené, kolik je lidí všude. Čověče. Ale je tam, jo, už to zabil. Loušťák. Zabil si žížalku. No, nechám skapat. No. A je tam. Takže takový malý opičák. Hodím ho tady někde. No, jsou malé rybky, no. Tak, žížala je pryč. Zežral mi to. Normálně mi to zežral, čiče. Musím mazat kolem té trávy. No, kolem té trávy. Odám tou sťak. Se uvidí, co na to. Žížalka je žížalka. Takže to je vlastně takové chytání bez krmení. To je, jak jsme kdysi chytávali, že se prostě nekrmilo. Kdyby se zakrmilo, tak to byl masakr. No. No, žalka. Žalky jsou teď dobré. Jak ji papnul.
nekompromisně. Vlastně to vezme a nepustí tu živou, že? Vezme a nepustí. Na most. Hopla. Hop, tup, tup. Pozor na most. Zlomíš špicu raz, dva. By byly dobré hnojáčky. No. Takže jdu se podívat dál. Je moc vysoká ta voda ještě. Že spíše se jdu tak jakoby projít. Podívám se, jak to vypadá. No, voda je větší ještě pořád. Je zvedla. No, živá je živá, jo. Červíky nebo ty žížaly, hnojáky. Je prostě přirozené a tam se nemusí člověk bát, že by to ta ryba nevzala, že? Takže dva druhy rybky. No, tlouštík, tlouštíci, perlínek. Nikde nikdo, je to mrtvé. Tak je tam rybka. A solidní asi. Solidní rybka, čeče. Tam něco solidního. Plavačku. Ale nevím co. No, chyta se. Jo, tloušťe, ale. Na co ty tloušťe? Koňo. Jak lítá. Dívej, a do té trávy zas. Dívej, jak to lítá. Dívej na něho, dívej na něho. Dívej, jak leze, jak tam leze, jak tam leze. Nelez tam. Má silu. Má plavačku. Dívej. Tousťák. Tousťák asi zobnul. Přitáhnu. No, lítají dvě. Jak to lítá, jak to řeže. Sílu. Pěkný. No, já zase jede do té trávy. No, je tam. Je tam. Je doma. Hle, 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 tady je. Tady dám do té trávy. Kouknem se na něho. Takže smočit ruce. Malý háček na krajíčku. Je větší než minule. Takový hrubší. Ale dívej, to je takový tloušť. Taková obluda. A tou stáčka pěkně si vzal. A tu houbu. Dívej na něj. Tak, pojď. Jdeme domů. No, z taková 45, 48. Je na něm.
nic a najednou prostě takový záběr divný. No, najednou záběr prostě takové ďobkání a jel po proudu. Dolu po proudu jel čeče. To chňaplo, jel dolu. No, tramda ráda. A šmaroval to dolu po proudu. A okamžitě jedou po ten břeh, čeče. A okamžitě to vezme a jede po ten břeh. Je solidní ruka na tu vodu. Takže jsou tam. Ti menči jsou vyžraní, jasné. Ti menči jsou vyžraní, tak prostě jsou tu ty větší. No. Ale mám tam 18, kde mám větší kusy. Snažím selektovat prostě ty rybky, aby byly větší. No. A toto trošku teď poplašil kolega. Je tam další záběr. Ne. Ale byl tam záběr, takže najíždějí. To je dobře. Najíždějí rybky. No, prostě nebyly tady. Takže najeli. No, dávám zase větší kousky. Selektuju tu rybku. Pokud nemám záběry na ty větší kousky, tak potom zmenšuju. No a naopak. Zmenšuju, pak zvětšuju. Když mám, jak se říká, už dost těch menších, tak potom dám větší kus. Nejdůležitější u toho způsobu chytání je prezentace nástrahy. To znamená, jak prezentuješ ten rohlík té rybě. Jo? Nebo tu veku tousták, jo? Jak se prezentuje to pečivo, jak ho napichuješ, jak veliké kousky a jak máš ty olůvka. No, to je potom na tom nejdůležitější, jak se posadí ty olůvka. Jak reaguje ta ryba, na jaký styl vedení potom té nástrahy, jo? Té prezentace. To znamená olůvka dolů, jo? A posouvat bročky různě, víceméně. Takže dáme to a malou popku, osmičku. Popku žlutou, ananas. Jdeme toť. Mám prostě jeden záběr, dva záběry. Jeden jsem využil, jeden ne. Na plavačku a mám tam metod, že tam přijde něco. No. No, když jsou ty nástrahy moc nápadné, tak potom nemusí být ty záběry. Takže čím je třeba méně nápadnější ta nástraha menší, tak tím potom přijde ten záběr, protože ta ryba si to prostě nevšimne. Jo? Jak ty větší nástrahy. No, ale prostě tady neberou. Z druhé strany tam byly, a to byly perlínci, ale to bylo v mělké vodě. On byli v mělké vodě prostě, no. U břehu, no, v těch travách tam. Tam v těch travách prostě, tam byly u břehu, no, perlínci. Tady zase něco jiného, no, prostě. Je to kousek, tady je hlubší voda, tam bylo mělko. Taky prostě záběr přišel, když jsem krmil. No, když tam vlastně padalo to krmení, že, tak prostě zabral ten tloušť. A pak nic zase, jo. Já jsem to tam zkoušel v nekrmeném místě nad 2 metry a tam byli perlínci. Jo, že oni prostě moc teď nejeví zájem o to žrádlo. Nereagují moc na krmení. Dám si čučo.
Čučo. Nebo taky Sahara. Byl na vojně, no v Olomouci, tak Sahara. Bufet Sahara. No tak proto tady vlastně nejsou ti rybáři, jo, nejsou tady plné břehy. Nepropaluje se místo, jo, protože tady moc o to není zájem, jo, protože ty záběry tady... Se tady může přijít člověk, jo, ty ryby tady jsou třeba, ale nebude mít záběr. Jo. O tom to je, že prostě nebude mít záběr. Nikdo si řekne, tu nejsou ryby, oni tu jsou, ale nemáš záběr od nich. No, já vidím, jak ty ryby ryjou, bublinkujou, vím, kde jsou, hodím mu to předpisk a není záběr. Jo. No, to se stává taky hodně na plavačku, že najde hejno cejnu, třeba nějakých 8-10 kusů, no ale nemáš od nich záběr, jo. Prostě ta nástraha proplavává mezi něma a oni nevezmou tu nástrahu, která plave. O tom to je. Oni budou chtít nástrahu, která leží na dně, anebo ukrmení. No, proto se musí kombinovat, že někdy to třeba nejde na plavačku, ale jde to na feeder. Jo, teď záleží, jak je dlouhý navazec, krátky, delší. Jo, o tom to všechno, jestli to musí měnit, zkoušet, jo, protože ty ryby mají svoje. A oni mají svoje nálady, oni mají svoje nějaké způsoby žraní. Zvedá se silný vítr, kučák, a vyblíží se bouřka. Ona proto je nějaká změna tlaku, které ty absolutně neberou. Vypadalo to nadějně ze začátku, hle, a najednou prostě rybky na metod nic. Vždycky byly aspoň nějaké drbance, škubance, no, že nějaký tlouštík nebo něco, vůbec nic. A uragán už, no. To už je uragán, takže to zbalím, nemá to cenu. Nemá cenu zmoknout, ale vůbec. Takže předčasně jsem chtěl zůstat právě do tmy, abych to tady otestoval. Jestli jsou rybky přichutí. No ale najednou, jak když utne, nevím, jestli udělali něco s vodou, no, elektrárna, anebo prostě ten pokles tlaku nějaký, když se blíží ta bouřka. No, že ty ryby to čujou. A že mi budou brát až po bouřce. Svítilo to sluníčko, tak se z druhé strany to ještě bralo. Jo, nějaké ty rybky se povedly. No ale tady prostě nic. No. Z toho na druhou stranu svítilo slunko. Tam je to nahřáté víc. Fučí to. Fučaká jak hrom. Jo, rybky neskáčou nic. Komařili tady. Jo, prostě na feedera to ani nedrblo. Jo, ani potah. Jo, na ten metod nic. Absolutně. Zajímavé. Ale jako parádička, no. Říkám, vyzkouším, už tu nikdo nebude na podvečer a lidi tu je furt jako pice. A cyklostezka, to je požehnání, že jo. No, okamžitě se ochladilo. A on bude hučák. No nic, takže přátelé, já se s vámi budu loučit, jo. Nemá to cenu. Draždit toho čerta nebudu, jako nechci zmoknout. No, nechci zmoknout, zbytečně mít všecko mokré. Protože to vypadá jako beznadějně. Takže tady pouze dva záběry na tom fleku, i takové dny jsou. Ale já vím, že tam ty ryby jsou, jo. Já nevěřím tomu, že by tam ty ryby nebyly, ale prostě nejdou. Neberou, nežerou, jenom plavajou, čumí, nebo se třese to. Nevidím šplouchání nic, ale asi se připravil třeba na večer, jo. Až bude víc klid, tak se budou třít tady těch trav. Začalo sněžit, normálně sněží. Víš to? Normálně sněží. Jo. Začalo sněžit. No asi se blíží bouřka. Začal foukat vítr a z těch vrb začne sněžit ten maras. Jo, ta vata. Takže ho takticky zdrhám a jdu do boudy. Takže jo, přátelé, mějte se fajn, ať vám berou a u dalšího videa zase někdy čus, čusán.